nervy jim to tam ukažeši tu knížku, že máte to tu hezky. To chceš rozbít. Sem napíšem za ní. A my si dáme? Já žeru dupetky, ty kokote. Nevíš, co by si zdala, viď? Nanuky. Kecáš. Jaký tam mají na výběr? Jaký tam mají na výběr? Vidíš takovou klasiku, já se dám tvarováčka. Jdu poslat QR kód. Je, prosím tě. Na to daj kasičku. Co? Na to daj kasičku. Můžeš to házet v drobných, já radši platím QR kodem. Počkej, ještě to vezmu takhle z dálky. Kuk zletí. Krásný.